Dobrý den, dámy a pánové, začíná další díl podcastu Buduj značku. Dneska jsou tady se mnou hned dva hosté najednou, a to konkrétně Ladislav Antoš, dobrý den. Dobrý den. A Robert Stejkora, dobrý den. Ještě než začneme, tak v krátkosti o obou pánech. Robert se finančním poradenstvím zabývá od roku 2004, je spoluzakladatelem finančně poradenské kanceláře Experti na finance, zároveň je viceprezidentem Asociace finančních poradců České republiky. Jeho primárním zájmem je povznést obor finanční poradenství na vyšší úroveň, než kde je nyní, tak aby se finanční poradci za tohle označení v ideálním případě nemuseli stydět. No a Ladislav, to je zakladatel a majitel ITC společnosti Antesto od roku 2008, kdy zažil několik pojistných událostí najednou. Je také velký fanoušek pojistných produktů všeho druhu, takže samozřejmě logicky setkání s Robertem Stejkorou. Láska na první pohled, tady mám dokonce napsáno. Pánové, ty začátky, když se na ně podíváte takhle zpětně, jak to hodnotíte? Měnili byste něco, Roberte? Nenapadá mě nic, co bychom jako vyloženě změnili. Možná teď s odstupem tak jsme prostě chytřejší, vyzkoušeli jsme si spoustu věcí, na které jsme prostě museli sami dojít, takže teď bychom asi byli chytřejší v tom začátku, ale jinak si nemyslím, že jsme udělali něco vyloženě, co bych řekl, to bylo blbě a to pojďme přetočit. Ne, byl to dobrý nápad už od začátku, takže správná cesta. No, spíš jenom, když tady vlastně čtu, že se zažil několik pojistných událostí najednou, a tak vás to vlastně vehnalo teda do náručí lidí, kteří se tomu samozřejmě věnují, ať už pojistkám nebo financím a obecně. Tak jestli to stačí, nebo? Ne, vůbec, to vlastně nesouvisí. Já jsem potkal Roberta později, když mě oslovil s potřebou tvorby webových stránek toho jeho projektu Expertů na finance. Jo, to, že vlastně, co já jsem už předtím zažil, to s tím nějak nesouviselo, jenom prostě už jsem měl sympatii k tomu oboru. Pojďme se teda možná o tom oboru jako takovým bavit. Roberte, jak byste zhodnotil možná teďka vůbec práci těch finančních poradců, protože už se v tom pohybujete taky docela dlouho. Co jsou třeba nějaký klíčové výzvy nebo zkrátka dobře problémy, se kterým se ten obor potýká? Tak teď to krásně nahrává loňský rok a pandemie, že jo? Protože spousta poradců, a to trvá do dneška, tak má ještě takový jako zažitý 90-kový postupy, který prostě už tady dávno nemají co dělat, ale prostě pořád jsou. Na mátkově, navolávání studených kontaktů a tady tyhle šílenosti, to tam prostě za mě nemá co dělat. A hlavně jako osobní schůzky, že jo? Protože vždycky to bylo tak v minulosti, ale někde to přetrvává, že ten poradce se musí potkat s tím klientem, že prostě to je to hlavní, že jo, a díky tomu může prodat pojistku. No, takže pandemie krásně ukázala to, že není potřeba se potkávat, když to nešlo, a ti, kteří byli schopni se přizpůsobit, tak ti měli jako vyhráno, protože mohli pokračovat dál. Ti, kteří prostě byli zarytí staří pojišťováci, kde prostě musím se s tím klientem potkat a nesmím mu do telefonu nic říct, abych něco neprozradil, a musím s ním sedět u něho doma, tak ti se prostě nechytají, že jo? Takže ta pandemie paradoxně negativní věc, ale ukázala i to, jako, co je správně, co by mělo být správně tady v tomhle oboru. Co by teda mělo být správně v tom oboru? Co pandemie ukázala? Správně by mělo být to, že to nebude o tom, že poradce se bude ozývat klientovi, bude ho nahánět, bude ho uhánět, ale mělo by to být přesně naopak, že ten člověk, tedy klient, má nějakou potřebu a on si najde poradce, on ho osloví a on se s ním potká, ať už online nebo osobně, to už je celkem jako druhotný, ale zásadní na tom je, že by to nemělo být o tom, o jako přímým prodej hrnců, jo? Mělo by to být o tom, že poradenství je od slova poradit, nemělo by být od slova prodej, a v tu chvíli já si hledám odborníka, já se na něho chci podívat dopředu a já se chci rozhodnout, jestli se s ním potkám. Ne, že mi zavolá, že mi nevím co a že se mnou musí potkat, protože se změnily evropské zákony a podobné záležitosti, které se prostě dějou v těch studených kontaktech. Takže mělo by to být prostě o tom, já jsem klient, já chci službu a já si vybírám, s kým se potkám, toho kontaktuju a s tím se potkám. Na druhou stranu lidí v tom finančním sektoru nebo v tom finančním poradenství operuje docela dost. Nevím, jestli pandemie s tím něco udělala nebo ne, to se možná teprve ještě ukáže. Nicméně vybrat si kvalitního finančního poradce v tomto případě nemusí být úplně jednoduché pro někoho, kdo je laikem a kdo vlastně neví ani podle čeho se má orientovat. Určitě, to naprosto souhlasím, ale přirovnám to k čemukoliv jinému. Chci si koupit pračku, taky se v tom neorientuju, já osobně vůbec nevím. Tak první, co udělám, tak jdu na web a hledám recenze. Podívám se na web toho, odkud si to chci koupit, a hledám si takový jako berličky, které mě pomůžou při tom rozhodování. Pochopitelně se můžu splíct, i když tohle udělám. Jo? Ale je to rozhodně lepší, než kdyby mi někdo z obchodu s pračkama zavolal, že nutně potřebuji pračku a že se musíme potkat, aby mě prodal tu jeho. Jo? Takže nic jako není všespásný, ale tohle minimálně je, co může jako pomoct. Jo? Ale pochopitelně, pokud ten poradce není dohledatelný na webu, no tak je automaticky jako šance, že ho někdo kontaktuje, nulová. No, faktem je, že tím pádem to samozřejmě na ty poradce zvyšuje nároky v tom smyslu, aby něco dělali, aby zkrátka dobře byli vidět a třeba, aby i ty recenze měli vlastně dohromady, že aby jiným slovy měli co ukázat, aby teda tím pádem ty cold cally a další věci nemuseli úplně dělat. Máte pocit, že se to zlepšuje? Já bych strašně rád řekl, že jo, mě už dlouho nikdo nevolal, ale jelikož se mi ozývají moji klienti a že zrovna jim zase někdo volal, tak možná to trošku jako opadlo, protože ten cold call vždycky byl o tom, musíme se potkat. A ve chvíli, kdy to loni nešlo a to ještě prostě nějakou setrvačností přetrvává, tak to nemělo moc smysl ty cold cally dělat. Jo, takže myslím si, že to je lepší, ale trošku se bojím, jestli to prostě nebude jenom tady touhle situací a pak se to zase jako nezblázní a neotevře se to zpátky, to nevím. Věřím, že ne, ale těžko se to teďka ještě hodnotí. No. Tady se vlastně nabízí i to podívat se na tu aplikaci Infineos v tom kontextu, že by měla ty finanční poradce nějakým způsobem, nebo tu jejich práci třeba zlepšovat, zjednodušovat, kultivovat, možná i nějakým způsobem povyšovat na vyšší úroveň. Jak vlastně ta spolupráce teda vás dvou, pánové, vznikla na tom projektu jako takovém a v jakém je stádiu? Jak už jsem říkal, Robert mě původně oslovil ohledně webových stránek, ty jsme vlastně realizovali, a po nějakém čase přišel s excelovými tabulkami, kde plnými maker a vzorců, že by potřeboval tohle, to, co už používá, to, co má v ruce, přetvořit v něco elegantnějšího a použitelnějšího v terénu. No, koukali jsme na to a já jsem okamžitě v tom rozpoznal ten potenciál, protože nic podobného neexistovalo. Nebo teda Robert to prezentoval tak, že vlastně nic podobného neexistuje, proto musí používat ty svoje tabulky. Takže nic takového podobného neexistoval, nějaký produkt vlastně, který... Volně použitelný. Jo, takže já jsem vlastně říkám, hele, pojď, když už, tak to bude velká investice, pojďme to udělat komerčně, ať se to vrátí. Jestli to chápu správně, tak vy jste si ten projekt nejdřív chtěl nechat pro sebe v uvozovkách, nicméně ukazuje se třeba, že ten potenciál tady na tu službu je, aby třeba oslovil celý ten finančně poradenský trh. No, já doplním to, že nebyl nebo není obdobný nástroj. Problém totiž je, že není obdobný nástroj toho ražení, jsem samostatný poradce, je úplně jedno, kde pracuju a prostě si ho chci koupit, pronajmout, a je jedno, kde jsem. A pardon, co třeba interní nástroje, co třeba mají různé poradenské, já nevím, servisní společnosti? Jenomže ty jsou postaveny především jako na prodej produktů, takže různý srovnávače, to všechno existuje a to jsme ani jako nechtěli dublovat a konkurovat tomu, protože to už je. Ale to zásadní, o co šlo, tak bylo, já se potkám s klientem a jak ta schůzka funguje. To znamená, mám blok, tušku, a zapisuju si, nebo mám notebook nebo tablet a zapisuju si do Wordu nebo do Excelu. Z toho pak jako dělám nějaký výstupy, které jsou jako každý z něčeho jiného. Pak to nějak jako zbaslím dohromady a to představím jako nějaký finanční plán. Tohle jako je nejklasičtější, jak to funguje. A dokonce i když prostě někde jsou nějaký systémy, nějaký nástroje, tak dost často jsou doplňovaný ještě tím, že tohle to mám tady z Excelu, protože to jsem sehnal, tady tohle to jsem si stáhl z webu, tady je kalkulačka na webu a je to prostě všechno od někud jinut, to se hodí v obrázcích do Wordu, že jo, aby tam bylo aspoň logo v hlavičce a to se vytiskne a to je výsledek. Ale já jsem chtěl, aby to bylo o tom, že dojdu za tím klientem a nepotřebuji sebou tahat prostě tužku a papír, jak ve středověku, ale prostě mám v 21. století mám prostě moderní nástroj, který mě pomůže k tomu, abych si jednak mohl zadat ty vstupy, abych si nemusel psát do sešitu a pak to přepisovat do počítače, abych si zadal vstupy a zároveň z toho mohl udělat i ten výstup, který potom představím klientovi. A jestli mu to pošlu v PDFku nebo mu to vytisknu, to už je věc druhá. Ale zásadní je, že to zkrátka dobře mám v cloudu, mám to prostě kdykoliv dostupný, nepotřebuji mít ten jeden konkrétní počítač, ale můžu to otevřít odkudkoliv, co se připojí k internetu, a to byl ten můj záměr, aby to nebylo v tom Excelu, který jsem prostě měl v jednom počítači a tam jsem to taky musel dělat, ale aby to bylo o tom, že prostě mám u sebe jenom telefon, potřebuji se na něco podívat, na nějakou starou analýzu, tak si ji tam prostě najdu. A to bylo to, co prostě chybělo, aby ten poradce to měl kdykoliv k ruce, aby to bylo tak jednoduchý, že prostě se mu to vyplatí otevřít při každé příležitosti a aby to mohl používat, a pro ty klienty to bylo, oni to poznají, když prostě dojdete s něčím, co nějak vypadá a ten výstup nějak vypadá, tak je to určitě o několik levelů lepší, než když prostě něco vytisknete z Wordu a z Excelu. To prostě poznat je. Jo? A ta práce by měla být i jako vidět, že je kvalitní. Nejenom, že ten člověk, který dělá, tak má znalosti, je to odborník, to pochopitelně všechno je důležitý, ale taky je potřeba, aby to prostě nějak vypadalo, to, co tomu klientovi dám. A aby to prostě nebyl elaborát na 150 stránek, který stejně nikdo nečte, ale aby tam bylo to důležitý a jednoduše pochopitelný. No a to já jako člověk mimo obor vlastně hned jsem viděl, že takhle to nefunguje. Že, že sám tu zkušenost nemám. Jo? Takže je to hnedka cinklo. Co teda vlastně ten projekt nebo ta aplikace dokáže? Co teda jsou konkrétně ty vlastnosti, který má? Tak jednak je to adresář klientů, ale ne takový ten klasický jako adresa, telefon, mail, ale udělali jsme to tak, aby v podstatě vznikla karta klienta. To znamená, mám tam jasně kontaktní údaje, ale taky tam mám provázanost na partnera nebo na partnerku, na firmu, na nějaký domácnosti, nemovitosti, vozidla, kompletní portfolio smluv, případně dalších příloh, a v podstatě na one page mám všechno, co k tomu potřebuji vědět. Jo, pochopitelně záleží, co tam zadám, ale to už je na mě, ale mám možnost to udělat velice detailně. To je jedna část. Druhá část, taková přidružená, tak jsou různý kalkulátory. Právě ty, který si lidi hledali na internetu. Potřeboval jsem kalkulátor stavebka, tak jsem hledal kalkulátor stavebka a podobně. Tady to mám na jednom místě, ale to jádro, to hlavní, byla ta finanční analýza. To znamená zadání, ty vstupy pro tu analýzu, kdy si prostě klidně na tabletu vyklikám ty vstupy, zadám si, co potřebuju, ten systém mě vede. Já o tom nemusím nějak extra přemýšlet, takže mě navádí, tohle nezapomeň a podobně. Tohle si zadám, přesunu se do kanceláře nebo klient odejde z kanceláře, jak kdo pracuje, to je celkem jedno, a já si to otevřu už mimo třeba tablet na počítači, rovnou s tím můžu pracovat, rovnou z těch vstupů, který nemusím luštit v nějakých poznámkách, ale vidíme přímo v počítači, udělám ten výstup, který potom představím klientovi. Takže zaprvé to ušetří rozhodně čas. Pardon, víte třeba kolik času to může ušetřit? Já jsem to měřil a v podstatě neříkám, že to je jako dogma, že to je jak vždycky, ale ta analýza, ten vstup se dá prostě udělat za 20 minut. Ta jako hrubá práce, to, že si budu hodinu ještě s klientem povídat, je věc druhá, ale ta hrubá práce, to, že potřebuji zadat nějaký údaje a nemusím o tom přemýšlet, nemusím se odpoutávat od toho klienta, tak zhruba 20 minut. Jo? A může to být kratší, když je tam toho míň, ale plus minus tady ten čas je schopný to zabrat. Ten výstup zase, je mi to schopný velkým způsobem ušetřit čas, protože do toho systému je možný vložit šablony, který třeba často používám. Nemusím to prostě dělat pokaždý znovu, jenom se vytáhnu tu svou šablonu, doplním ji o několik údajů, které jsou konkrétní k tomu klientovi, a zase ušetří mi to nemálo času. Jde o to, jak moc do hloubky a co dělám, ale je schopný to prostě ušetřit spoustu času. Jo, takže časová úspora, to, že to mám online, to znamená prostě mám to uložený v logu, vím, že když jsem to zadání udělal 15. května 2016, tak ho najdu. Jo, dám si jméno klienta, najde mi to všechny zadání, všechny analýzy, co jsem udělal, můžu se k nim vracet, jo, mám to tam prostě na pořád. Pochopitelně je to i nějaká možnost toho, kdy chci dokázat, že jsem se s tím klientem tehdy setkal, já ten log nemůžu přepsat z pohledu uživatele, to znamená, jasně ukážu, hejte, tady jsme dělali zadání a to bylo v tolik hodin 15. dubna. Takže tohle jsou všechno věci, které tam jsou, a ten poradce to má prostě k ruce, kdykoliv potřebuje. To znamená, když si to tak jako modeluju v hlavě, já jakožto poradce třeba jsem schopnej to okamžitě, dejme tomu na místě, tomu klientovi třeba ukázat ten výstup? Nebo ne? Teoreticky ano, v podstatě v té části kalkulátorů, které jsou k tomu určený. Ty byly udělaný tak, že prostě zadám minimum polí, abych to nevyplňoval hodinu před tím klientem a jsem schopen mu okamžitě ukázat nějaký výstup. To ano, ale ve chvíli, kdy chci dělat nějakou analýzu, kdy dělám, já nevím, investiční analýzu a podobně, analýzu k nějakým pojistkám, tak v tu chvíli potřebuji na to mít jako klid, jo. To prostě nejde udělat. Jo, ale nějaký rychlý výstupy, že mu chci ukázat, vezmu si hypotéku a vedle té hypotéky budu investovat, za jak dlouho, kdy budu schopen to doplatit předčasně. Takovouhle věc ten systém bez problémů umí a podobné tyhle věci, který prostě potřebuje ten klient vědět okamžitě. Chce znát tu odpověď, tu jsem schopen mu dát. Jak vlastně těžký je takovou aplikaci vytvořit reálně? Ještě s vědomím teda toho, že třeba tady v českém prostředí nic podobného moc neexistuje. To je těžká otázka. Asi stejně těžký jako jakoukoliv jinou aplikaci. Robert je nabitá hlava, takže vlastně ten vývoj samotný trval rok. Od té chvíle, co jsme vlastně do toho šli, potkali jsme se, tak po roce jsme to spouštěli. Ale je to vlastně jenom díky Robertovi, že dokázal s architektem, víceméně Robert skoro bydlel s lidma, co to programovali, minimálně půl roku, takže rok. No, rok trvalo, než... No, každý vývojář ví, jako je to vlastně víceméně stejný jako jakákoliv jiná aplikace. Potom vlastně třeba nějaká aktuální, řekněme, stopa Infinea teda na trhu. Co se vlastně povedlo všechno? No, od toho, co jste se teda odstěhovalo těch vývojářů. Jasně. No, to se dá říct velice jednoduše, protože my jsme původně začínali s tím, že to bude aplikace pro jednotlivce. Jenomže jsme zjistili, že tudy cesta úplně asi nevede a i z toho důvodu, že se nám prostě ozývaly firmy. Takže my jsme udělali jeden z mnoha updateů a ten update byl ten, že v podstatě umíme to jako nasadit i na firmu. To znamená, existuje nějaký master účet, který vidí ty své podúčty a funguje to vlastně jako firmní řešení. Takže jsme přešli od jednotlivců k firmám a v podstatě to, co si myslím, že je jako jedna z hlavních výhod, tak je, že my posloucháme ty naše uživatele. Ti naši platící uživatelé v podstatě nám přináší poznatky z toho, jak to používají a sami vymýšlí, co bychom tam měli přidat. Takže to není potom o tom, což je podle mě velký nešvar spousty aplikací. Vývojáři si vymýšlí věci, které by tam byly super, ale oni tu aplikaci nepoužívají třeba. Jo, ale ve chvíli, kdy vymýšlí ty úpravy člověk, který s tím dnes a denně pracuje, tak to má úplně jinou přidanou hodnotu. Takže my jsme i takhle do toho šli, uděláme nějaký základ a všechno, co budeme přidávat, nebo to by byla ideální situace, není to tak, ale spoustu věcí, které budeme přidávat, tak přijde od těch našich uživatelů, protože oni si řeknou, tohle nám tam chybí, tohle bychom chtěli doplnit, tohle prostě s tímhle se setkáváme, jo, a je to úplně o něčem jiným, než když to prostě vymyslí ajťák, který v životě nastěl s klientem. No a jaká vlastně, pardon? Jestli můžu ještě, když tím přemýšlím, to možná byla ta prvotní chyba na začátku, že jsme se specializovali na jednotlivce. Kdybychom šli rovnou vlastně na firmy, tak by to bylo asi rychlejší ten rozjezd. Takže to, já bych tohle změnil na začátku. Proč myslíte? Přece ty jednotlivci jako takový to potřebují a vlastně když se vlastně o tom bavíme, tak přesvědčit firmu je podle mě náročnější, než přesvědčit jednotlivce, nebo ne? Ne, to musím teda jako bohužel uznat, že mě zklamali finanční poradci jako skupina lidí, že jsem čekal, že bude větší zapálení pro tu jejich práci. Jo, tak to je... větší zápal mají vlastně firmy, nebo manažeři těch firm, majitele, kteří to chtějí zavádět, ale ta odezva od samostatných lidí nebyla tak velká. Byla, nechci jako všechny poradce nějak házet do jednoho pytle, byla odezva, ale mnohem snažší je implementovat do firem, než přesvědčovat jednotlivé zákazníky. Což je pro mě i docela zajímavý. Vysvětlujete se to třeba tím, že já nevím, český trh je v tomhle tom konzervativní, prostě nové věci rovná se, koukáme na to teda jako velmi skepticky? Já se obávám, že konkrétně v tomhle oboru to tak přesně je. Protože tady prostě pořád fungují starý zažitý postupy. Jo? A spousta těch lidí to bere tak, mně to funguje, proč bych to měnil. Jo? A není to prostě o tom, mám Excel, ten mám zadarmo, protože jsem si ho stále souložil, takže proč já bych platil za nějaký systém, když mě to v tom Excelu funguje. to je ten hlavní problém. Jo, že prostě ti lidi nechtějí jít s tou dobou, protože je obtěžuje to učit se něco nového. A to je právě ten nešvar toho finančního poradenství, že spoustě lidí, a teďkom upřímně nechci všechny házet do jednoho pytle, ale spoustě lidí, kteří v tom vidí jenom biznis a vidí v tom jenom peníze, tak prostě oni se nechtějí vzdělávat. Oni nechtějí řešit to, že s tímhle systémem, s kterým se musím naučit pracovat, protože je pro mě novej, proč bych s tím ztrácel čas, když já můžu nahnat místo toho 3 klienty? A to je ten problém, jo? Že tenhle obor, který by měl být poradenstvím, já si myslím, že by to mělo být víc na úrovni, že si najmu advokáta, než je to prodejce, tak se pořád ve velké míře jako řadí do těch prodejních firem, kdy prostě prodávám produkty a potom všude jsou vidět fotky z konferencí, kde se předávají ocenění za to, kdo udělal víc pojistek nebo investic. To přece vůbec není důležitý. To není důležitý, jestli jsem zemský ředitel nebo já nevím co, abych to měl na vizitce. Důležitý je, že dělám nějaký obor, kde bych měl být odborník a tomu by mělo odpovídat jak moje práce, tak ale ty nástroje, které logicky nebudou zadarmo. Jestli teda můžu, možná je to tím, že zakladatelé a majitelé těch firem to dělají s nějakou vizí, to, co dělají. Jo? To je asi ono, zatímco ten běžný poradce to dělá jenom pro obživu, nechci. Jo, a ten majitel ví, že k naplnění té vize potřebuje nástroje. Samozřejmě pro něj to je zásadní a možná i klíčovější sledovat třeba nějaký metriky, cena, výkon, poměr, že jo, jestli tam něco takového, jestli se to zkrátka dobře vyplácí, jestli se výkon zvedá, pokud teda tuhletu službu mám naimplementovanou anebo ne. Což mě právě vede i třeba k tomu, jakým způsobem vlastně ta aplikace jako taková působí na ty klienty jako takový, jestli teda vůbec. Když to vezmu, nebudu to brát jako ze svého pohledu, protože by to úplně nebylo fér, když jsem to vymyslel, ale já ji pochopitelně používám. Ale když to vezmu ze strany našich uživatelů, s kterými jsme v kontaktu a s kterými řešíme tyhle věci a kteří se nám prostě ozývají, tak mnohokrát jsem slyšel, že ti klienti jsou z toho nadšení, že protože ví, jak to vypadalo všichni, když kdekoliv řeknu finanční poradce, každý si to zaškatulkuje. Znají tu práci, ví, jak vypadávala a vypadává třeba teď a jsou schopni to prostě porovnat. Jo? A pokud je to prostě o tom, že někdo tam čmárá něco na papír, něco vytiskne a je tam ještě nesmazal, že to je z iDNESu a podobně, tak to je prostě vidět. Jo? Když potom dojde někdo s výstupem, který je prostě jednoduchý, který je čistý, jo? Je tam logo, je tam to důležité, co tam má být, tak ten člověk si toho všimne. Takže co můžu mluvit za ty, kteří mě tu zpětnou vazbu dali z pohledu těch klientů jejich, tak tam ta zpětná vazba byla velice kladná a taky máme zpětnou vazbu kladnou v tom, když prostě existují nějaký finančně poradenský týmy a jsou tam třeba nováčci, tak jelikož je to jednotný systém, tak se ta práce velice jednoduše duplikuje. Takže já můžu velice jednoduše předat tu svou práci dál, protože prostě dělá ve stejném prostředí a ono ho to nepustí moc nikam jinam, než jak to dělal ten jeho soused. Takže i v tomhle je to potom jednoduchý na předávání těch znalostí a zkušeností. Když se podíváte třeba výhledově, co se s tou aplikací ještě chystá, jakým způsobem se třeba bude ještě proměňovat nebo upravovat, co jsou teď třeba další kroky, které vás čekají? Ta aplikace se neustále vyvíjí. Jo, my koukáme tak 2 roky dopředu, už jako přesně víme, co tam bude. Asi nechceme vykládat všechny karty na stůl. Ale možná bychom mohli tak aspoň říct jednou. V podstatě to zásadní. My chceme, aby si to tvořili ti poradci. Takže se snažíme minimálně 1-2krát ročně dělat update, doplňovat tu aplikaci. Něco tam vymyslíme my, ale teď už poslední dobou většinu vymýšlí ti uživatelé, kteří prostě přijdou s nápadem a my v podstatě se díváme jenom na 2 věci a to je, jestli to tu aplikaci zbytečně nestíží, aby to potom jako odradilo ty jiný uživatelé a zároveň, jestli to bude mít přínos pro toho jednoho, co to vymyslel, anebo jestli je to prostě použitelný pro ostatní. Pokud tímhle s tím sítem to projde, rádi to tam dáme a rádi tu aplikaci takhle rozšíříme, protože my v podstatě využíváme takového jako sdíleného myšlení. Že? Jeden člověk nevymyslí to, co vymyslí 100 lidí a rozhodně je to o tom, že každý jako žije v nějaké bublině a tak, jak pracuju třeba já, tak nemusí pracovat někdo z Hradce Králové a podobně. Jsou tam jiní klienti, jiní lidi. Jo, to prostě je. A ve chvíli, kdy se nám jako dají v uvozovkách hlavy dohromady z různých koutů republiky a různých lidí a nátur a podobně, tak jsme schopni tu aplikaci udělat jako výrazně víc pro všechny, než kdybychom to vymýšleli sami a vymýšleli jsme věci, které pak lidi nebudou používat. Takže to naše, to, kam chceme dojít, tak je stále poslouchat ty naše uživatele a doplňovat to podle toho, co vymyslí oni. A rádi bychom, aby se to prostě dostalo k co nejširšímu plénu poradců a aby to byl takovej, když to úplně přeženu, aby to byl takový jako standard, od čeho se bude všechno odvíjet. My třeba i teď k vám do studia jsme přišli ze schůzky, ze které si odnáším dvě novinky, které se v systému objeví někdy v prosinci. Takže až takhle rychlý a agilní to vlastně celý může být. Kde se člověk k té aplikaci dostane? Kdekoliv. Je to tak. Je to webová aplikace a na stránkách infineo.cz si člověk může udělat zkušební účet. Pokud se mu to líbí, tak v tu chvíli může si zaplatit licenci a používat to dál. Takže je to v podstatě velmi, velmi individuální v tom, že nikoho do ničeho nenutíme, ten člověk si to sám osahá, my se snažíme s ním být v kontaktu, aby jsme mu s tím pomohli. Dost často do těch firm jezdíme, aby jsme tu aplikaci představili a v podstatě potom na něm je, jestli se to začne platit nebo ne. No, pokud se mu něco nelíbí, tak se může ozvat a my posoudíme. Robert Stejkora a Ladislav Antoš. Pánové, děkuji moc za rozhovor. Na shledanou.